Dobrý den, jmenuji se Hana Pospíšilová a už 14 let jsem brand ředitelka Ceptr kosmetiky. Filozofií naší společnosti je mise zdraví a krásy. A je pro mě obrovským potěšením vám představit naprosto unikátní nový výrobek, který svými vlastnostmi a složením se vymyká absolutně všemu, s čím jsme se dosud na trhu měli možnost setkat. Tento krém z řady La Danza je naprostou jedničkou v oblasti anti-agingu na celém světě. Základní složkou tohoto krému je totiž patentovaný fullerenový vodní komplex, který má klasické i kvantové vlastnosti. Je tvořen nanotechnologií, jedná se opravdu o revoluční převrat v kosmetice. A já jsem se za 14 let mého působení v kosmetice opravdu neměla možnost s ničím podobným setkat. Představuji vám nový krém La Danza Hyperlight Fusion, absolutně nejlepší krém proti stárnutí. O jaký zázrak se vlastně jedná? A na jakém principu funguje? Na to už nám přišla odpovědět Martina Křížová, zkušená certifikovaná poradkyně a školitelka v oblasti kosmetiky. Dobré ráno, odpoledne či večer, podle toho, kdy se na mě díváte, já vás moc vítám a je mi teda líto, že se nemůžeme vidět osobně. Měla bych se taky představit. Moje jméno je Martina Křížová. Já myslím, že většina z vás mě zná dlouho. Já jsem 15 let pro společnost Ceptr kosmetiku pracovala a dodneška je srdcová záležitost pořád. Přímo třeba tenhle ten hydroliftingový krém používám pořád a nedám na něj dopustit. Ale já jsem tady dneska proto nebyla, byla jsem poprošena, abych vám řekla něco o novém výrobku. A ten nový výrobek je z řady La Danza. Většina z vás La Danzu nebo řadu La Danza zná. A tenhle ten výrobek, já už jsem teda měla možnost ho 14 dní na sobě testovat. A když se podíváte na tu krabičku, doufám, že to dobře vidíte, na první pohled by asi nikoho z vás nenapadlo, že to je krém. Ono to spíš působí jako nějaký šperk, kdyby tam byl. A já teda musím říct, že pro mě za těch 14 dní to opravdu šperk je. Ten krém, já než budu vůbec mluvit přímo o tom krému, tak je důležité si říci pár takových bodů. On je tvořen takzvaně nanotechnologií. K tomu, pamatujte si tento termín, k tomu se dostaneme. Ale hlavně ten krém nejenom, že má klasické vlastnosti jako běžná konvenční kosmetika, ale on má hlavně vlastnosti kvantové. A to je taková úplná novinka v kosmetice. Je to samozřejmě krém proti stárnutí, takže je určen v podstatě pro všechny ženy a obsahuje unikátní komplex složek. Než se dostaneme teda přímo k popisu toho produktu, tak by bylo dobré říci si, proč je vůbec potřeba se mazat. Teď nemyslím tímto krémem jenom, ale vůbec celkově, proč tu pleť chránit. Oni jsou tři typy stárnutí. Ten první typ stárnutí se nazývá vlastně, který je vyvolaný vnějšími vlivy. Tam je myšleno špatné ovzduší. Já třeba osobně bydlím na Legerovce, na magistrále, tam je to ovzduší jako katastrofální. Samozřejmě je tam i špatná voda, je strašně chlorovaná a samozřejmě další aspekt, který k tomu stárnutí přispívá, je i UV záření nebo běžné sluneční záření. Teď je třeba zimní období a my si myslíme, že UV záření není. Bohužel UV záření je všude kolem nás, i teď tady v té místnosti. Na mě tady svítí světlo, takže i to vyvolává UV záření. Tak to už jsou jenom aspekty, proč je důležité používat alespoň denní krém. Co se týká těch dalších záležitostí, co se týká znečištění vzduchu a znečištění vody, tak vy i já, i vaši klienti používáte na 100% Ceptr čističku vody a čističku vzduchu. Takže tam to dokážeme trošičku eliminovat. Ale to sluneční záření úplně eliminovat nedokážeme, takže tam je potřeba používat prostě klasický denní krém. Další stárnutí, které máme, je takzvané stárnutí, které urychlují vůbec jako špatné starání o člověka. Jo? To znamená, kdo se špatně stravuje, kdo hodně kouří, kdo prostě pije přemíru alkoholu. Co se týká tedy toho vaření nebo to je zdravé stravy, tak vy všichni vaříte v Ceptr nádobách i vaši klienti, takže zase tam se dokážeme tomu eliminovat. Bohužel to kouření a ten alkohol, to už je další věc, na kterou teda každá osoba musí trošku přemýšlet a říkat si, že to mi dobře nedělá.
No a třetí, ten nejdůležitější typ toho stárnutí je takzvané fyziologické stárnutí. Nebo jinak se tomu taky říká přirozený proces toho stárnutí. A na tom jsme všichni bohužel stejně. Takže to máme dáno od přírody, stárneme tak nějak všichni stejně. A při tom stárnutí se prostě snižuje produkce kolagenu, elastinu a hlavně se tam snižuje hydratace. Já jsem tady na tom slajdu, když se podíváte, podtrhla právě kvalita, že se snižuje kvalita kolagenu a snižuje se hydratace. To jsou dva body, které si zase pamatujte, k tomu se potom dostaneme, to je velice důležitý. A teď se vás zeptám, v kolika letech myslíte, že organismus nebo člověk začíná stárnout? Slyším různý věk, někdo mi říká i po narození, bohužel po narození ne, to ještě člověk tak nějak zraje, jako víno, jak se říká, ale začíná to býti v 25. rokem. To stárnutí, všechny ty vlivy, které jsme si řekli, ty aspekty v těle vyvolávají takzvané volné radikály. A ty volné radikály jsou takové ošklivé buňky, když to řeknu, nebo molekuly, které narušují v těle i v pokožce zdravé buňky. A to je vlastně ten proces stárnutí. Když se vrátím k tomu stravování, vaříme zdravě, tak v té stravě si zachováváme minerály, vitamíny, jinak řečeno antioxidanty. A to je právě ta složka, která zase zpomaluje ten proces stárnutí. Takže mysleme na to, že zdravá strava je opravdu pro stárnutí, pro zpomalené stárnutí velice důležitá. Říkáme tomu taky jinak antioxidanty. A antioxidanty jsou důležité i v krémech. Takže antioxidant je zde taky použit v tomto krému, ale to se k tomu přímo dostaneme. Já přejdu na další obrázek nebo na další slide a tady už máme právě vidět ty typy toho nebo ty druhy toho procesu přirozeného stárnutí. Jak jsem říkala, začíná to bohužel v tom 25. roku věku. Tam už začíná být takový ten zlom. A začínají se na povrchu objevovat v podstatě takové jemné mimické vrásky. Nejsou to vrásky viditelné, ale jsou mimické. No a bohužel už se tam začíná zpomalovat ten kolagen, o kterém jsme si říkali, a zároveň elastin. Jenom pro to jednoduché vysvětlení, aby bylo pochopeno, elastin je elasticita pokožky a kolagen je hutnost a objem. Já to hodně přisuzuju k tomu, když si představíte suchou mycí houbu a namočíte ji vodou, tak ona nabyde. A takhle to přesně funguje s tou naší pokožkou. Když my dodáváme dostatek složek na podporu kolagenu, pokožka nám nabydne a je vlastně pevnější. Pak máme 30. rok, tam se k tomu připočítávají další viditelné vrásky, už které opravdu vidět jsou. A zase tam přibývá další úbytek toho kolagenu, ale zároveň se snižuje hydratace. A to je to, co je nejdůležitější, protože hydratace souvisí s tím kolagenem. Takže pamatujme si zase znova kolagen, hydratace, připomínám. 40. rok, bohužel, vrásky už začínají být hodně viditelné, zřetelné a dle toho, jak se v dřívější době žena často opalovávala, tak je možný vznik už i dle hormonálních změn v těle vznik pigmentových skvrn. A to je právě to, proč je vůbec důležité používat jakýkoliv krém na běžný denní použití, aby jsme eliminovali v tom určitém věku ty pigmentové skvrny. No a samozřejmě pak už tam přibývají další problémy s pletí, vrásky, žilky, extrémně suchá pokožka a hromadění odumřelých buněk. Takže to opravdu jsou takové složky, nebo ten proces toho stárnutí bohužel je nezastavitelný, ale pokud začneme používat kvalitní kosmetiku a to tento krém opravdu má v sobě mnoho aktivních látek, který nám opravdu umí tenhle přirozený proces stárnutí zpomalit. Vy se na mě teď díváte přes nějakou sociální síť a kdo sleduje sociální sítě trošičku víc, i třeba Instagram a další, tak nevím, jestli se toho všímáte, já osobně to teda sleduju hodně, že dneska mnoho mladých dívek, i byť třeba ve 20. roku věku, už na sebe aplikuje dost invazivních zákroků, třeba botulotoxin a tak dál. A je to proto, že současná společnost dává dneska hodně důraz na to,
takovou tu dokonalost, mládí a krásu. A právě díky pokroku a výzkumu vlastně v té oblasti medicíny a všech těch vědeckých poznatků a výhod té nanotechnologie se právě společnost Sceptr dostala do té samotné podstaty toho procesu stárnutí. A tím pádem na základě využití těch všech moderních postupů při výrobě kosmetiky ve spojení s těmi inovativními aktivními látkami vzniknul vlastně tenhle ten úžasný krém. A já když ho takhle vyndám vlastně z té krabičky, tak uvidíte, že i to balení je velice krásné, jednoduché a elegantní. Jak jsem říkala, ten přípravek je tvořen vlastně nanotechnologií. Pro takovéto jednoduché vysvětlení teď nosíme všichni roušky. Někdo má roušku s nanovlákem. To znamená, že to vlákno je zmenšené na 10 000 lidského vlasu a ten vir prostě tou látkou neprojde. Když to přisoudíme tedy tu nanotechnologii k krému, tak ta aktivní látka je tak tolik zmenšená na tu 10 000 lidského vlasu, že opravdu umí prostoupit do podkoží. A to spousta konvenční kosmetiky nedokáže. No a který teda ta látka nejhlavnější, nejúčinnější v tomto přípravku je, tak ona se nazývá fulleren. A je to přímo fullerenový vodní komplex, který je zde obsažen. A je to patentovaný materiál pod názvem 3HFVC2VC. Já k tomuhle tomu se nebudu víc obracet, protože opravdu tam je to vysvětleno, jak vidíte na tom obrázku, velice složitě. Já se budu snažit to vysvětlit jednoduše. A řeknu vám to tak, že v podstatě člověk a všechny živé organismy jsou tvořeny vodou. Nebo není to přímo voda jako taková, ale jsou to takzvané vodní krystaly. A člověk je ze 75% tvořen těmi vodními krystaly. To znamená, že ta voda je pro nás nejdůležitější. I když někdo má dostatečný pitný režim, tak to úplně nesouvisí s tou pokožkou. Ten pitný režim je spíše důležitý na detoxikaci organismu. A co se týká tedy pokožky a krému, my potřebujeme kvalitní hydratační krémy a právě tento fullerenový komplex se umí dostat do toho podkoží. To uvidíte na tom dalším obrázku vlastně. Tam je vidět krásně ta struktura té kůže, tam vidíte krásně to rozhraní těch vodních komplexů. A co tedy tenhle ten vodní komplex dokáže? On je tedy na té kvantové úrovni a on dokáže to, že pokud se dostane do toho podkoží, jak vidíte na tom obrázku, tak on tam vlastně zvýší obsah té vody právě v té krystalické formě, které ta pokožka je tvořena. A zároveň tím se vlastně dostane do toho objemu, jak jsem říkala, jak jsem to přisuzovala k té houbičce a vlastně nabyde, změkne a je velice jemňoučka. Tím pádem se zvýší i produkce toho kolagenu. Jak jsem říkala, hydratace hodně souvisí právě s tím kolagenem. Takže pokud máme pokožku dobře hydratovanou, zvyšujeme tam automaticky i ten kolagen. A vysvětleno na té kvantové úrovni znamená, že když si představíte tedy, že ty molekuly toho fullerenu se dostanou do toho podkoží, tak oni na takovém magnetickém poli začnou dostávat svoji energii a oni začnou vibrovat. A to je velice zajímavé, protože ty vibrace vlastně urychlují jakoby regeneraci a stávají se silným antioxidantem. To znamená, že oni od sebe tou vibrací odhánějí ty volné radikály, které nám chtějí tu pokožku stárnout. Ty buňky, které jsou tam vlastně narušené, tak oni odhánějí od sebe těmi vibracemi ty volné radikály a vlastně předchází škodlivým účinkům a ta regenerace je vlastně rychlejší. Takže to je opravdu v jednoduchosti řečeno, co to znamená na té kvantové úrovni. Samozřejmě ten krém obsahuje spoustu dalších aktivních složek. Já vám nebudu říkat všechny, které to jsou, to bychom tady byli opravdu velice dlouho, ale řeknu vám jenom v kostce, co ty další aktivní složky umí. Zlepšují strukturu lipidů. To znamená, když to zase vysvětlím jednoduše, náš takový ten hlavní obranný štít toho, když se dotknete pokožky, tak tomu se říká hydrolipidová
celá vrstva kůže. A to je to nejdůležitější. Když si všimnete někoho, tak někdo se hodně leskne, já třeba se hodně lesknu, to znamená, že těch lipidů je tam dostatek. Takže ta ochrana opravdu je důležitá a kdo má více těch lipidů na pokožce, na povrchu, tak i pomaleji stárne. Muži od přírody mají lipidů více, takže muži prostě bohužel, pro nás bohužel stárnou rychleji. Teda pardon, pomaleji, rychleji stárneme my. Pokud je tedy dostatek těch lipidů neboli těch tuků, tak tím pádem je ta pokožka i lépe chráněná od těch vnějších vlivů. Zlepšuje se samozřejmě i ta elasticita, ta pružnost té pokožky a předchází hlavně alergiím a urychluje povrchová poškození. Co se týká alergenů, tak na světě je několik tisíc identifikovatelných alergenů a další nespočet neidentifikovatelných. To znamená, že když jdete do lékárny si pro krém, který je hypoalergenní, neznamená to, že na něj nemůžete reagovat, ano. Ale v tomto krému je minimum složek, které by mohly vyvolat alergickou reakci. Samozřejmě bez parfemace, což je taky velice důležité. Pokud si ten přípravek pořídíte, tak určitě jako kůru ho vypoužívejte ráno i venčer. Když ho dáváte na obličej, nezapomeňte i na krk. Všechno, co používáte na obličej, nezapomínejte i na krk. Na ten se dost často zapomíná a sami víte, že ten krk je pořád vnějším vlivům vystaven a je minimálně chráněn. Takže znovu opakuji, co dávám na obličej, musím dát i na krk. Co se týká té konzistence, já když takhle vám ukážu na ruku, tak on je velice jemňoučký, velice dobře se vstřebává, nenechává žádný extrémně mastný film na té pokožce, ano. A co se týká očního okolí, samozřejmě tenhle ten nový přípravek na oční okolí dát můžeme. Zakázáno to není, ale jelikož kůže kolem očního okolí je nejslabší vůbec na celém člověku, tak on potřebuje vlastně i speciální péči, tak tam bych zase doporučila z té řady Ladanza přímo tenhle ten přípravek na to oční okolí, který je takový příjemný gelíček a teda já tenhle ten přípravek miluju a používám ho. Takže v kombinaci tyto tři produkty tím v podstatě té pleti dáte úplně vše, co potřebuje. Tak. Jelikož těch informací najednou bylo strašně moc, tak pojďme si to ještě naposledy shrnout, abychom si to pamatovali, protože, jak říkám, těch účinků je tam hodně. Opravdu ten přípravek umí ten proces stárnutí opravdu zpomalit. Tak pojďme si teda zopáknout. Tady máme poznamenáno, že je to tedy extrémně silný komplex aktivních složek, kde je nejhlavnější složka fulleren. Ten fullerenový vodní komplex, který se opravdu dostává do toho podkoží na ty naše vodní krystaly. Přizpůsobuje se všem typům pleti, takže opravdu doporučuji všem bez ohledu, jaký typ pleti to je. Zároveň tedy na prvním místě snižuje tu hloubku vrásek. Zlepšuje tedy pevnost a elasticitu, jak jsem říkala, kolagen a elastin. Hydratuje právě na té buněčné úrovni, což je teda opravdu na prvním místě. A zároveň tím tedy chrání před těmi vnějšími vlivy toho okolního prostředí, jak jsme si říkali na začátku, a předchází vlastně veškerým těm alergiím a podráždění. Tím pádem opravdu perfektně omlazuje. Já ještě, než ukončím ohledně toho krému, tak bych chtěla říct, že určitě většina z vás má doma Bioptron a Bioptron má tam vlastně taktéž fullerenový filtr a v kombinaci s tím krémem je to perfektní záležitost, protože vy, když si nasvítíte pokožku tím fullerenovým filtrem zhruba těch 10 minutek a potom aplikujete na pleť a na ten krk samozřejmě krém, tak tím opravdu umocníte ten účinnost a já to zakončím tak vtipně, plastičtí chirurgové budou bez práce. Já bych se ráda s vámi rozloučila a určitě doporučuji všem ženám i dívkám, abyste si pořídili tenhle ten přípravek, protože opravdu je unikátní, jak říkám, já jsem 14 dní ho mohla testovat ráno i večer a ten výsledek tam teda opravdu je viditelný. Takže minimálně si kupte dva,
A používejte opravdu komplexně ráno i večer. Nezapomínat na krk. Děkuju, mějte se krásně a v této době přeju všem hlavně hodně zdravíčka. To je asi teď to nejdůležitější. Krásný den. Věřím, že vás Martina stejně jako mě přesvědčila. Já se přiznám, tento krém už používám 14 dnů a skutečně po týdnu jsem viděla první efekt. Ten krém funguje a opravdu omlazuje. Vyzkoušejte.